Pojď, Janku, konečně jsme v Čechách. Tak, skončilo nám to válečné utrpení a už jsme zase jít z doma. Škoda, jen že se toho Božka nedožívá. Jaká Božka? Co to za chcíplinu? Jaká Ciplina? To je můj válečný zátec. My jsme obléhali Dijon, vtrhli jsme do tábora Angličanů, jejich vežení jsme vyplenili a tohle jsem si donesl, že jí ukážu Čechy. O, mám lepší nápad, upečeme si ju. Tak zapomeň. Dej to sem. Výpad, pojď si pro ní. Nech to, ty. Nech to, man. Pojď sem. Ta pro tebe není. Začátek. Ale tam, si to zamci. Takový krásný den dneska a hádejte, co čeká urozené hosté třetiny. Anče, zametej, ať je to tu pěkné. A kde pak jsou, už by tady měli být. Pánové, pojďte do mé hostince, pojďte, tak s tou posaďte se, nenechte se utlejpat. Tak, Ančača, co, jo, vy mluvíte německy, no běž, Anče, pojď ho nenosit na stůl, tak. Já doufám, že vám u mě bude chutnat na hostinci. A pán tady má smítko, tak já mu ho setřu. Ale Tady je vyzudě tam máte, pane, nejenom smítko, ale škulku. Ale prostě zvědělejte, takový bohatý pán, koupí si uchcikanový kostýmek. Máte sopucovanou, jo. Ale ukažte, vám se začal kazit zoubek. A z toho si nic nedělejte, pane. My tady máme kováře, ten vám ten zub vytrhne, že nestihnete ani bolestný zázvor, jenom pak omdlíte. No jo, vy vůbec nerozumíte. Tak, dost na stůl. Tak já vám to řeknu po vašem, po německy, tak to nemůže být vůbec těžké. Takže, pánové, poslouchejte mě. Poslouchejte mě. Zub, německý zub. Na zub, takový, na zub. Kovář, to je der Buch. A pak vám ho jakože vytrhne, a to je, já si vzpomenu, a už vím, Ausgekuben. Du bist total kaputt. Jakože bude úplně zdravý. Tak jestli, pánové, jeste, no, já pana obsloužím. Tak. Anče, kde je to víno, honem to víno. Běž, počkej, pojď sem. Vem z toho soudku, co je v rohu. A šťástky do něj putínku vody a dej takové kyslé. Běž. Tak, pánové, postalovám. Takhle skvětný čupěk. No, tak pane, jeste, neustrychejte se. Můj hostinec, vám se nese víno, počkej. Jeho ochutná, co za víno? Vidíš toho rypáka? Jen se mnou Němci, cizozemci už jsou plné stoly. No ale, jaký mám hlad a žízeň? Co kdyby zase tam ten sasík rozdělil jako? Ten? Co ještě? Teď ho chceš pozvat? Tak? Ten tě požene. Ten? Já myslím, že jak nás uvidí, vezme do zaječí. Podívej se na něho. Mléko mu teče po bradě, to mu možná doma vykládali, jak se válčí. Ten nikdy v bitvě nebyl. Fakt, uvidíš. Jak ho potkáme, zmizí. Máš pravdu. Je to taky si ho obráží. Taky bych si něco nemohl. Dáme si na ně. Mladenci! Pojďte se s námi napít. Was? Napít se! Trinken, rozumíš? Wer sind Sie? Was wollen Sie von uns? Jakože to ne, jako? Nerozumím. Ty! My soldáti! My za sebou! Lovač trase! A my chtít moc! Essen und trinken! Chápeš? Sie wollen uns bestimmt ausblenden. Co pravil? Dálci by se jsme nějací zbojníci. To je průba. Musím mu to vysvětlit, ne? To vůbec Oni za s náma fakt chcou být, ne? To jsou Gehen Sie weg!
Podívej se na něho, strachy má plné gatě. Já si myslím, že takový šlechtic bez herba, jak nahatý. Vystačilo se kadru, ať si běží do Němec. Pořádnou ostudu. Ha. Mein Herr! Was? Nein! Tak. Běž. Laufen Sie, mein Herr! Laufen! Ty se zastaví až za mánem. Ale, jaký skvostný šat. Ten bych mi si mohl nosit. Co myslíš? Ty? Ty tlustý jak bečka. No co, nekdo je štíhlý. Spasenek do ukrku, no. To mě opravdu není, ale ty jsi jako puchalníci, to zkus. O to? Mám nosit? Ukáž. Ale, Lupáku, jak to obrácet? já tomu rozumím. Takhle tak? Takhle. Pojď. Mám co můžu. Ale, dívej, já se na tebe a... Pojď. Že vypadáš jak pán. Ha. Pojď, nechal necháme! No dobré, už mi to jde, že? Pojď, jdem! A tak ti pravím, teď půjdeme na pivo. Uvidíme, jak s náma budou jednat teď. Tak, se vidíte u člověka. Třetí páni. Pálci, ty. Zabuduj. Pojď tak! Pánové, já jsem rád, že jste opět zpátky, ale... No pojďte, samozřejmě potkat. Tohle, čekněte si. To jsou tam hosti znovu. Anče, co tam děláš? Okamžitě to dej na stůl. Ne, kouře, dones něco nového. Okamžitě, dnes to bude pánové hosti. To je! Kde se, pane? To si myslím. Padejte mi, dneska je to lína. Dalej! Tady máte vínečku, to, co vám tolik tak chutnalo. Ty, osmasky, poslouchej! Ano, pane, Kdo je tady u vás pánem? vy ho neznáte, no přece nikdo jiný než pan Držka. Pán Držka? Co to je za jméno? Pane, čemu se smějete, jako by na jménu záleželo, kdybyste viděli, jak on je ušlechtilý. To je hotový Lidumil a teď tenhle týden pořádá na svém hradě velikánský turnaj, protože bude dodávat svoji dceru, tak ten příležitostný turnaj. Na panem Držkou se ještě podíváme. Děláte dobře. Teď zmiz! Zmiz! Děvče! Říkám zmiz! Děvče! Pojď sem! Jak se tady vůbec máš? Špatně! Podívej se na něho! Máš koula! Pije mě! Víš mi nedá, co si neukradu nemám! Kdyby to viděla mama, kdyby mohla nějaká míru teď dávno, takhle co má dělat? Se dá snadno dopravit. Nebreč! Hostinský šenkéřů po Ano, celém! už pánové, jaké máte přání, či můžu posloužit? Počkej, pán má přání. Pozor, neposlouchej! Ano, Vyplatíš své děvečce 200 grošů. Dáš jí 2 nové šaty a propustíš je ze služby. Slyšel? ale pane, takový urozený muž, říká takové vzpomenutí hlouposti, kde já? Ty odmítáš poslušnost? Kde já? Pak tě budu muset nechat zbičovat. Janku, Karabáč, Ne, já všechno jí dám, pane, všechno. Ne, 200 grošů. A my jdem za panem Držkou. Vy se tady měj pěkně! Šenkéřů! No ale moment! No, to přece nebyli ti Němci, no viděli jste to? Oni měli jenom jejich osacení, no. Ti Němci vypadali úplně jinak, oni snad zamordovali, to není možné, já musím
Běž si rápěle říct panu Tyškovi, že to stalo velikánské bezpráví. Nejenom, že loupili u boje hostinského, ale navíc zamordovali dva cizozemce. Honem spěchá náhoda. Kaplane víno! No, to jsem potřeboval. Máš se jak mučení. Ach, otče, jak bych se mohla ladovat, když mě sice svíla úzkost a obavy, když ani nevím, za koho jsem byla vlastně zastoupena. Ale děvče, tady pan Friedrich je to zajistá vznešený, mladý, seštěný muž, určitě v něm naléží zalíbení. Janku, spěchej! Ať jsme tam ještě za světla. Vítejte, pane! Rád tě vidím! A cože se tak všichni vystrojení tady? No, na vaši počest jsme vystrojili hostinu z turné. No, turnaj pravíš. No, to se rádi zúčastníme. Že jak? Tak, turnaj, kámo. No, řekl bych, že budete mít jiné starosti. Dovolte, abych vám představil vaši snoubenku. No, chápu vaše velké překvapení, ale tuším, že váš otec psal... Můj otec? Ty znáte mého otce? No jistě, vždyť právě s Vévodou Bavorským jsme před nějakým časem tenhle světek létali. Vévoda Bavorský. Jo, a taky psal, že s vámi pošle znamenitého mistra hudebního. To je on. No, pojď. Předveďte, pane. No. No to je náš svadební dar! Že? To má být? No, a ne? Prosím tě. No, nic. Tady, pane, dovolte, abych nyní zahájil turnaj. Tady já nebudu! Ještě se uvidí. Tak co, takový turnaj jste neviděli, že? No, pochylane. Myslím, že mladíku nepřísluší, abyste vyhledával takové souboje. Nyní dovolte, abych se vzdálil. Očekávám vás večer při hostině. Tak ti, Janku, povím, že začala být pěkně horká půda. Víš? Považuji mě za syna bavorského vévody. Co měl dědit? Ale jestli za ten německý synek doma pochlubil, co jsme mu vyvedli, tož... No, tak to máme jako tu celozemskou hotovost. Janku, musíme zmizet, a to hned. No já myslím, že to nepůjde, protože Henka je tíne snoubenka. Běž. Já zatím poznávám. Pokud si ti odevzdávám a přihlasuš na své důvody. To nebude nutné. Ale od vaší nastávající ženy se to přeci očekává. Ne, ty se bohužel o to nic nestaneš. Ahoj, jak mrtvý se nestala, že ještě mluvenou. Umíš mlčet? Ano, Já nejsem žádný německý šlechtic. Já jsem obyčejný voják, který se vrátil z Francie do Čech. Oblekl jsem si tyto šaty. cože? A kde je, že ty jsi ho zabil? Počkej! Zelené vyprávění, ale za tohle mě můžou klidně nechat pověsit. Já musím zmizet. Hned. Počkej, půjdu s vámi, nechci na tomto hradě být, ani si vzít nějakého Němce, chci pryč. Varňa ses, tady zůstaneš. Smeti se usouží, nevíš, jaký jsou tu lidé. Venku tě bude lépe. Prosím, veďte mě s sebou. Nech to už! Promiňte, že vás držím v takové chvíli, ale Zachteš, Janku. ten pupkoun hostinský, kde jsem nahrál, ta jestli na práska, co jsme tam vyvedli, tak jako to je veliké neštěstí, jako musíme pryč hned. Sami. Máme 2 koně. Vezmeš? Vezmu Agentu. Ne, vezmeš ho, protože ho hlídat. No, dobře, no.
A já se tady o ty Němce zatím postarám. Ti baltíři si říkají, že můj kok budou nás pronásledovat. Co s nima? Tady se postarám. Běžte. Tak kde je? Koho máte na mysli? Markétu přece. Nechce být rušena. Ale pánové, když jste tak došli, dáte si trochu. A tak znadaní nepohodlné. Tak. Dobré, že? No dáme si ještě, ne? Dáme. My už jsme u toho. Kaplane, pojď nám nalít. Ještě. Tak co, pánové, jaké? Znamenité. Vezmu. Kdyby se někdo ptal, tak se neviděl, no? Mohu lhát urození, pane. Aha. Tak si odmít. Má Aťa. Mrkni si. A teď je čas. Co to má znamenat? Pane, to je on! Na vlastní oči jsem skoro viděl, jak zamordoval ty dva Němce! Pane, chytněte ho! Co se dobavíš? Tomu nerozumím. Drahý cháne, pošli toho dobytka tam, kam patří, a my si tady zatím můžeme v klidu. Ale pane, on zabil ty dva Němce, musíte ho popravit, potrestat, to přece není možné! Tomu vůbec nerozumím. Ale to jsou jistě vysvětlí, protože... Němci tamhle právě jdou. Komentří, Vaňka, jo? Je to pravda. Hopte se ho. No, tak se všechno vysvětlilo, no a já můžu jít, ne? Nebo ne? Tady, že to nepůjde tak jednoduše. Aha. No, pánec, takhle. Trocha diplomace. Jsme třeba... Tady máš něco k obraně! Nebo to meč, nebo něco podobného. Můj meč? No, konečně. Ti řeknu, že ti rytíři si vás jistě na svobodnění. Myslím, že jim nebo se srazí nezemírej. Pamatuješ tenkrát u Dijonu, jak na mě zautočili ti dva najednou? A jak jsem je vás srazil? Tam se ti povedl ten slavný jar na kousek! Jo, to bylo nějak takhle. Myslím, že takové rytíře... Co pravíš? Říkám, že takové rytíře bych neposlal ani proti sedlákům. Máš pravdu. Je to jasného! A pamatuješ na tu naši první noc v Paříži? Ty myslíš vendulku? Já tu. No, tak to si dovolí, co budeš dělat. No, to nebylo špatné. Ale já bych víš, podívej. Ale na dva! Raz! Tak to nemusíš hrbat vůbec, podívej. A teď se podívej!
Používej to slavné italské ozbrojení! Seberte si je! A táhněte na hrad! Tak! Ještě pojď sem! Tuk už je čistý! Tak pojď, děvče, a teď ti ukážem, jaký je ten život. Horohrader! A tu!